Takže ještě jednou dobrý den. Já bych vám tady chtěl ukázat takový pěkný, takový krátký, rychlý lightning talk na téma IPv6 update, RIPE, to znamená, co se stalo v tom regionu ohledně IPv6. A jak to tak bývá, tak samozřejmě začnu mluvit o IPv4. Takže nejdřív, co je to RIPE, pokud byste to ještě za ten dnešek nenavnímali, tak je to otevřené fórum zájemců o rozvoj internetových sítí, to znamená, každý se tam může přihlásit bez formálního členství. Zajímavé na tom fóru je, že určuje pravidla pro provoz IP v tom regionu a tahle pravidla jsou následně uplatňována prostřednictvím asociace RIPE NCC, což už je společnost, kde se platí nějaké členství a kde nemůže být člen úplně každý. Takže neplést, to jsou dvě různé věci. RIPE není to též, co RIPE NCC a RIPE se třeba vyznačuje tím, že pořádá pravidelná setkání. Ta setkání samozřejmě pro něj organizuje RIPE NCC, protože RIPE jakožto dobrovolnická organizace nemá žádné vlastní prostředky, což vede ještě k větším zmatení. Ale zpět k tématu, takže IPv4. Když se podíváme na tu takzvanou apokalypsu, čili konec IPv4 adres, tak jakým způsobem to postupovalo, tak to výchozí datum, takové zásadní, je 14. září 2012. Kdo uhodne, co se stalo v Česku zajímavého? Začíná to na P. Prohibice, správně, tak. Podle toho se to krásně pamatuje, to stejné datum, takže zatímco Česko bylo na suchu od alkoholu, tak RIPE bylo na suchu od IP adres. Tak to se otevřelo ten poslední blok 185.0.0.0 a začalo se každému dávat 1024 adresy jenom jednou, právě jednou každému lirovi, který si požádá. No, až se začalo vyčerpávat těch adres ještě víc ve světě, tak v roce 2014 se začaly přerozdělávat nějaké zbytky, které někde zbyly zpátky do těch regionálních registrů. No a hlavně se začaly objevovat chytráci, kteří začali ten systém obcházet. To znamená, v roce 23. července 2015 se zavedla dvouletá čekací lhůta, abyste nemohli si otevřít lira, získat adresy, převést adresy, zavřít lira a tohle to dělat v rychlém sledu pořád, proto byl stále nejlevnější způsob, jak získat IPv4 adresy a byli účastníci, kteří tohle byli schopni zopakovat třeba 30krát ten cyklus. Tak proti tomu se zavedla dvouletá čekací lhůta, která to trošku zpomalila, trošku prodražila. Pak se zase další věc byla, že se ukázalo jako problém, že vlastně je možné si založit více na jednu firmu více lirů a tím pádem získat vícekrát těch 24 adres a zase to bylo zneužíváno, že někdo těch lirů založil třeba 45 na jednu firmu. Tak se to jako okamžitou platností pozastavilo po jedné valné hromadě RIPE NCC a na další valné hromadě se to obnovilo. Tohle se týká RIPE NCC, čili tohle to se řeší přímo valná hromada. Pak se to obnovilo, protože se ukázalo, že to nemá vlastně žádný vliv, že to nepomáhá proti tomu. Takže se radši zavedla pravidla, nějak se to zregulovalo a prostě dneska ta možnost duplicitních lirů je. No a poslední vychytávka, kterou chytráci přišli s tím, bylo, že když jste měli legacy adresy, to znamená třeba ČVUT má 147.32 blok, který vznikl ještě v době, kdy neexistoval RIPE jakožto regionální registr, tak držitelům legacy adres bylo možné bezplatně zřídit lira a nemuseli platit startovací poplatek 2000 eur. A problém bylo, že tím se toho držení těch IP adres nestratili. Takže oni, když stačilo jim držet třeba dvě IPv4 adresy legacy, a protože je drželi, tak prostě řekli, já jsem držitel a chci nového lira. Oni mu založili lira a v zápěti řekli, já jsem zase držitel a chci zase lira. A takhle způsobem vlastně to bylo jako velmi rychlý způsob, jak nabírat další adresy. No a takže jsme došli k 17. dubnu letošního roku, kdy se poslední 1024 adres tohoto bloku, těch 16 milionů adres, vyčerpalo. Ale nejsme na suchu, protože jak jsem říkal, z té Ajany se nám vrací od toho roku 2014 adresy a vrátilo se jich docela dost, vrátila se jich půlka toho původního bloku. Takže jsme někde na 8 milionech. Nicméně vidíte, že ten pokles je v podstatě lineární, jo? Takže dá se celkem dobře jako extrapolovat, že jestliže tohle vydrželo nějakou dobu a my to extrapolujeme dál, tak prostě na té úplné nule bude něco přes 3 roky, musíme počítat s tím, že ke konci se určitě ten míra čerpání zrychlí, takže bych čekal, že to bude méně než 3 roky od toho okamžiku, znamená 2021, jestli dobře počítám, 2021. No někde 2021 už budeme ve stejné situaci, jako byl severoamerický registr v roce 2015, takže
vidíte, že severoamerický registr tam v téhle stavu je v roce 2015 a že by se v Americe něco zásadního dělo. Dobře, Comcast má poměrně velké nasazení, IPv6, ale to je tak asi všechno. Tak, a teď už teda k tomu IPv6, když už se ta přednáška takhle jmenuje, tak jedna z pravidel, které komunita schválila a bylo přijato, je 2016-04, které vyjasňuje ty pojmy, o kterých tady třeba Radek taky trochu mluvil, subpřidělení. Je to totiž tak, že vy ty adresy máte nejdřív alokované. Alokované znamená, že jsou volné a jsou jenom připravené pro to, abyste je použili. A když je chcete použít, tak musíte udělat assignment neboli přidělení konkrétnímu účelu. A když jsou přidělení konkrétnímu účelu, tak je nemůžete logicky subpřidělit jinému účelu, protože už mají jsou přiděleny jednomu účelu. Takže subassignment je zakázaná praktika. No a ještě způsob, jak získat adresy, jsou dvě. Když jste LIR, jakožto ten ISP, tak máte PA, Provider Aggregable Allocation, to máte tu alokaci, třeba /29 u IPv6. A když jste koncový zákazník, který chce jenom adresy pro sebe a nechce nikomu dávat, tak dostanete přímo assignment, který se jmenuje PI. A ten je přidělený pro vás, a je to 48. A když je přidělený pro vás, tak to znamená, že vy ho tím pádem musíte používat a nemůže ho používat nikdo jiný. No a problém je, že v Ripen CC byli jaksi až hodně striktní a řekli, že teda když třeba máte veřejnou Wi-Fi síť a do té Wi-Fi sítě vám přijde někdo cizí a připojí se, takže mu vlastně děláte subassignment z toho vašeho assignmentu a že tím pádem to je nelegální, takže v podstatě, když jste v žádosti o PI blok uvedli, že chcete provozovat veřejnou Wi-Fi, tak vám tu žádost zamítli, protože to je porušení pravidel. Což bylo úplně na hlavu, protože to vůbec nedávalo žádný smysl, tak jako po mnoha letech diskuzí, asi dvou, konečně tenhle ten výklad se upřesnil, že v tuhle chvíli se při přidělování jednotlivých adres na úrovni nikoli všech prefixů nebere za přidělení a tím pádem není to subpřidělení, takže to neblokuje to přidělení PI adres. Tak, IPv6 ten probohaté, výborná přednáška Jeffa Houstona, ostatně jako vždycky, který zkoumal, kdo vlastně nasazuje IPv6 a proč. A když udělám spoiler, tak vlastně nevíme. Nemusíte být bohatí, abyste se mohli mít IPv6, ale pomáhá to, jako se vším pomáhají peníze. Nemusíte rychle růst, ale někdy vám to pomůže v tom spustit IPv6. Nemusíte mít nedostatek IP adres. V Nigerii mají 860 IPv4 adres na jednu veřejnou, 84 zákazníků na jednu veřejnou adresu a žádnou šestku nemají. Ale když to dělají konkurenti, asi byste měli dělat taky, ale taky nemusíte. Takže v podstatě nevíme nic. Přepis té přednášky je dneska v článku na Rootovi, takže si tam můžete přečíst. Zajímavá věc, mluvilo se tady o plánování IP adres. Herge Holtz se rozhodl, že by bylo hezké to nějak vizualizovat a vymyslel takový software, kde se vlastně to plánování i adresní plány dají zakreslovat pomocí barevných bloků do takovýchhle čtverců. To je docela příjemná věc. Ten software teda bohužel není nikde na GitHubu, jak jsem se ptal, je ve smyslu source available, že když požádáte, jak vám pošlou zip soubor se zdrojovýma kódama, to není úplně ten způsob, jak bych si představoval distribuci softwaru. V každém případě je to fajn. Říkal si, jestli vlastně něco takového je potřeba, že každý, kdo dělá adresní plán, tak by tomu přece měl rozumět. Ukázalo se, že ano, že je. A ukázalo se tak, že to je nevýhoda, že tím, jak je to takhle pěkně barevné, tak do toho najednou každý chce kecat, protože každý najednou si myslí, že tomu rozumí. Multi-homing with PA addresses, to už jsme tady slyšeli, prostě možnost, jak mít dvě připojení a mít zálohované připojení k internetu. A kromě Jen Linkové, která o tom měla přednášku na RIPE, bych odkázal ještě na Radka Zajíce, když toho dneška ještě neměli dost, tak si puste jeho přednášku z Linux Days na podzim loni, kdy tohle to přesně se tomu věnoval, vlastně došel k stejnému závěru. Tohle to tady taky Radek už zmínil, mám poslední minutu. Lightweight 4/6, řecký operátor OTE, člen Deutsche Telekom, je první, který nasadil tenhle ten moc pěkný přechodový mechanismus. To Lightweight 4/6 mi připadá jako asi nejhezčí přechodový mechanismus pro ty sítě typu DSL nebo kabelovka. V tuhle chvíli už na ní má 18 500 uživatelů, každému dává 1024 portů z jedné veřejné IP adresy, to znamená, má vlastně bezestavový nad jenom v těch koncových zařízeních těch uživatelů a na těch, v tom jádře sítě je pouze vlastně minimální stav a sice tabulka mapování, které porty patří kterému uživateli. A ten vlastní after, to znamená ten centrální bod tohohle toho překladače, je implementovaný v nějakém VMX, což je nějaká virtualizace uvnitř Juniperu, což je velmi zajímavé, až tak, že tomu vůbec nerozumím. No a konečně posledních 5 sekund, tak já to radši zastavím, ať to jenom mě cinká.
Vzdělávací oddělení Ripen CC, to jste tady už jsem o tom ráno mluvil, nabízí všem lirům zdarma tréninky, kromě toho nabízí webové tréninky, tam se může přihlásit úplně kdokoliv. Základní je ten basic, pak je advanced, teď nově je IPv6 security training, od toho mám tričko. No a samozřejmě na 6.6.2018 naplánovali online akci, která je zaměřená na IPv6 a která v tuhle chvíli probíhá. Bude z ní záznam na YouTube, doporučuji se podívat, jsou tam samý chytrý lidi, kteří tam mluví, takže bohužel samozřejmě to plánování, ale já musím s čistým svědomím říct, že já jsem s touhletou akcí, já jsem tuhle akci oznámil daleko dřív než oni. Tak, to je všechno z mého Lightning Talku, na dotazy prostor nezbyl, žádný tam není, takže díky a poprosím dalšího v programu, což je zase Radek Zajíc.